Jedeme do Afriky! Jo, tahle 130 LR příští měsíc pojede Safari Rally. Jedno z nejnáročnějších klasických rally vůbec. A my u toho budeme. A vy u toho budete. A ty u toho budeš. Protože my to mediálně budeme pokrývat. 2 měsíce neustálých vstupů od toho, jak se připravit, což bude nějaký vlog, po reportáže přímo ze závodů, živý přenosy a pokud vyjde úplně všechno, tak i celovečerní dokument o tom, jaký je vzít 130 LR dostatý na start Safari Rally a snad ji úspěšně odjet. Máme skvělýho jezdce Glena, který ušel Safari Rally nespočetněkrát. Máme naprosto libový tým, Team Motorsport, týmák od Plzně, který tu 130 postavil. A hlavně dostaneme českou Škodovku znova na jedno velký rally, protože Škoda 130 LR jezdila kdysi dávno ve skupině B. A upřímně, Škoda 130 LR je něco, co je v mém srdci hrozně vysoko. A hrozně rád bych ještě jednou na vaše obrazovky, na mobily, televize, počítače dostal, jak dobrá vlastně 130 byla. A tady vstupujete vy, protože máme nějaký budget, ale ten budget nám nepokryje všechno tak, aby jsme to dokázali udělat absolutně nejlíp. A my z toho chceme fakt vyžímat úplně všechno. Můžeš nás podpořit od 100, kdy dostaneš přístup k fotkám. A i ta 100 je něco, co nám extrémně pomůže. Nebo za 500 dostaneš skvělý pohled týmovej, který uděláme přímo v Keni. Za 1000 krásný triko. A pokud máš firmu a chceš, aby se tvoje logo objevovalo 2 měsíce v kuse na velice zajímavých účtech, pojede to na účtu David Škarda na Instagramu, YouTubeu, TikToku, Facebooku, pojede to na účtech Team Motorsport a na účtu Holka za volantem. A ten dosah je fakt zajímavý. Takže pomůžeš dostat 130 LR ještě jednou na obrazovky. A hlavně budeš mít skvělou reklamu cílenou na lidi, kteří milují auta. Díky moc, držte nám palce, bude to velký, potřebujeme vás. Pojďte do toho s náma. Pojďte s náma zažít živě Safari Rally.